Tak dobře odpoledne, já vás tady vítám v takhle krásném slunečném dní, jsem ráda, že jste tady a nikoliv někde venku na zahradě. Ještě než se pustíme k dnešnímu programu, tak je upoutávka na příště, bude tady Zana Matena s analýzou logického jazyka, takže trochu něco na to mezi filozofie, lingvistiky a matematiky, se zabrousíme někam úplně jinam. Dneska bych vás, jak obvykle, poprosila o takových pár technických drobností. Za prvé, prosím, vypněte si své mobilní telefony, neruší to jenom tady, ale potom by na video záznamu. Také bych vás moc ráda poprosila o dobrovolný příspěvek, když budete moc subscribe třeba 20 Kč, tak se s náma tady podělte do žebracího kloboušku. A dneska už, abych dále nezrušila, abych tady moc ráda přivítala pana docenta Jana Koláře z Česko-Srbské kanceláře a on vám dneska bude povídat něco o českém příspěvku do kosmického výzkumu a české kosmonautiky. Předávám se taky. Děkuji pěkně za uvítání a děkuji za pozvání. Je to poprvé, co jsem na půdě instituce nebo organizace a vůbec společenství, které má cosi společného s klubem skeptiků. A tak předpokládám, že váš pohled na věci kolem jsou uměrně tomu i kritické. Nechci říct skeptické, protože to by možná u někoho vyvolalo příliš strohou reakci. Já ten úvod říkám z toho důvodu, že zaprvé, abyste věděli, z čeho teda jsem vycházel, když jsem připravoval si to svoje povídání k vám, a za druhé, že jsem si vědom veliké šířky záběru. To myslím tím vašich znalostí a vašich i zájmů. Ale ten fakt, že jste zvyklí a jak je vidět i nadšený k tomu, že se sejdete přes té velikou heterogenitu, tak to u mě vyvolává přesvědčení o tom, že jste právě takhle i zaměřený, že přes svoje profesní konkrétní zájem jste ochotní a i teda schopni s kritickým pohledem se podívat na věci, které jsou trošku vzdálenější. I když, jak víme, nakonec všecko má jednu stejnou podstatu, takže vždycky se člověk má na čem potom s tím druhým domluvit. Ten fakt, že tedy máte kritický pohled, je dobře, protože i můj pohled je kritický a to, co já budu přednášet ve své podstatě, je teda i záměrně pohledem, který by měl být konstruktivní, a když něco má být konstruktivní, tak to nutně teda musí taky i být svým způsobem kritický. A to, že to je široké, ten váš záměr je, nebo záběr, je také v podstatě dobře, protože nevím, jestli je něco širšího z hlediska lidské činnosti, nežli je to kosmonautika. Kosmonautika, která teda je pojímaná v tom svém komplexním pojetí, tak jak to slovo obsahuje. A takže mě dovolte, abych teda začal s tím, že bychom se teda pokusili se domluvit, že mluvíme stejnou řečí, takže i když se to třeba zdá divný, tak já zkusím se domluvit na tom, o čem vlastně jak já ty termíny používám a jak je vnímám, abychom pak byli na jedné lodi při tom třeba vysvětlování si názorů na něco, co s tou kosmonautikou souvisí a co ne. Tak já nevím, jak na vás působí to slovo kosmonautika a co si pod tím vlastně představíte. Ale používá se naprosto běžně, používá se zcela automaticky, takže předpokládám, že každý má k tomu svůj vlastní vztah a ten obsah toho slova je pro něj dostatečně ilustrativní a že dokážete nějak popsat to, co si pod tím slovem představujete. Já se teda zkusím taky a vám představím, protože z toho pak vychází. A než se k tomu dostanu, k tomu slovu kosmonautika, tak teda jsem si tamhle dovolil
ještě teda začít trošku ještě od začátku. A to je vlastně o tom, čeho se ta kosmonautika týká a odkud tedy to slovo má svůj původ. Kosmický prostor neboli kosmos. Já nejsem lingvista, ale přesto jistě dokážeme vystopovat ten jazykový původ toho slova a tím i obsahový. Co tedy kosmos znamená? A v podstatě kosmický prostor je jiný, možná lépe česky vystihující výraz pro výraz kosmos. Pro mě to je prostor, který vyplňuje prostor mezi materiálními, bych řekl, předměty, které se vyskytují v obecně v celém prostoru kolem. A pro mě ten prostor celý, ve kterém existujeme, ve kterém všechno, co vnímáme, existuje, tak to je pro mě vesmír. Čili vesmír je pro mě tahle budova, je pro mě tahle posluchárna, je to pro mě zeměkoule, vesmír je pro mě záření, vesmír je pro mě gravitační pole a tak dále a tak dále. Prostě co všechno vás napadne, tak je pro mě vesmír. Zatímco kosmický prostor je tedy něco, co je část toho vesmíru. A je to prostor, ve kterém my se bavíme o pohybu. Ať už pohybu přírodních těles nebo umělých těles. A pohyb nějakým způsobem označujeme. My z toho historického důvodu jsme vždycky nepotřebovali nějak rozlišovat nejdřív druhy pohybu, protože člověk se pohyboval po zemi, takže bylo jasné, že když šlo o pohyb, že šlo o přemístění z jednoho místa na zeměkouli na druhé místo na zeměkouli. Když šlo o pak o třetí rozměr, o létání, tak jsme si na to vymysleli vlastní název, vlastní termín, čili pohyb ve vzduchu nazýváme často létáním, čili samostatné české slovo. V té cizím pojetí je to aviatika asi, která by se k tomu nejvíc blížila. Ale když potom jdeme ještě dál a máme na mysli kosmický prostor, to znamená prostředí, které se odlišuje od prostředí, ke kterému my jsme začali se vztahovat ten název létání, když jsme mluvili o pohybu, anebo o rovinném pohybu, když jsme mluvili o povrchu země, tak tam najednou ta čeština je v koncích. Tady žádné slovo nemáme. Takže my jsme si ten výraz létání transponovali, ale pak, abychom to rozlišili od toho, že nemáme na mysli létání v atmosféře, ale někde jinde, tak k tomu musíme dodat, kde k tomu pohybu dochází to létání. A nebo, protože aviatika je v podstatě česky doslova přeloženo vzduchoplavectví, což se mi děsně líbí, vzduchoplavectví. A potom tedy k tomu adekvátně je kosmonautika, což, protože nemáme české slovo pro kosmos, tak mi tam chybí, abych k tomu plavectví něco dodal. Takže je to pohyb zkrátka v prostoru, který je označován jako kosmos. Čili je to část vesmíru. Specifická část vesmíru. Takže když, a tady mám příklad to, co všichni si známe, že to jsou konkrétně tělesa, jejichž pohyb, my pak nějak zkoumáme, využíváme a čím se zabýváme, když se bavíme o kosmonautice. Takže abych tohle, to je možná rozsáhlé úvodní slovo zkrátil do jednoho konstatování, že kosmonautiku označuju aktivity, které souvisí s pohybem v kosmickém prostoru. A od toho podstatného jména kosmonautika tedy existují tím pádem i přídavná jména, která já používám ve stejném smyslu, i když je to v českém
jazyce nezvyklé. V českém řeči nějak zase zdomácnilo to, že se říká kosmický, když to není vždycky přesně ten správný výraz. A když máte na mysli, že chcete vyjádřit s přídavným jménem, označit ať už těleso nebo něco jiného, co souvisí s tím pohybem v kosmu, tak je na místě to označit jako kosmonautický. Třeba kosmonautický pohyb, kosmonautické těleso. Je to stejné, jako když mluvíme o letectví, že tak letectví je činnost, která se týká pohybu právě v atmosféře, ve vzduchu, tak taky mluvíme o leteckém průmyslu třeba a leteckých přístrojích a tak dále a tak dále. Takže i tady bychom měli mluvit o kosmonautických přístrojích, pokud to jsou přístroje, které souvisí s pohybem, s létáním v kosmickém prostoru. Takže nepoužívám a myslím si, že není správné používat pro popisy té činnosti, kterou máme na mysli, když mluvíme o kosmonautice, třeba slovo vesmír. Protože je to asi tak stejné, jako kdybychom slovo vesmír pak používali pro všechno, co děláme i my tady na Zemi. Takže třeba mě to sedí u názvu časopisu. Název časopisu Vesmír si myslím, že je správně, protože čtete časopis Vesmír jistě a víte, že tam je témata článků, se týkají úplně všeho pozemských, nadpozemských, mimozemských, všech možných. Ano, to znamená vesmír, věsmír, že jo, od čeho to bylo vyznačeno, neboli anglický universe. Takže abychom se domluvili na tom, co to teda ta kosmonautika je, tak kosmonautika souvisí těsně s činnostmi, produkty, systémy, které jsou zapotřebí pro pohyb v kosmickém prostoru, čili jsme si řekli, co to je, čili pro pohyb a pro to zajištění ten pohybu, nebo pro to, abychom se tam udrželi, abychom tam byli, čili to, čemu se říká někdy kosmický let. A taky proč, pro dosažení toho, proč to vlastně celý podnikáme. Proč tedy jsme si vymysleli, že chceme letět do kosmu. Jaký je proto důvod? Tak máme proto nějaký důvod, tak abychom toho cíle dosáhli, tak to taky souvisí s tou kosmonautikou, protože jinak by se to stalo bezcílnou aktivitou a to jistě není. Takže z hlediska obsahu, a k tomu teda pak se obrátíme a budeme se snažit to popisovat, jak to tedy vypadá. Tak co se týče toho prvního bodu, to znamená dosažení toho možnosti toho pohybu, být v kosmu, tak k tomu je zapotřebí postavit příslušné dopravní prostředky, tak jako při jiném druhu pohybu, a umět je provozovat, protože i ten prostředek potřebuje nějaké zázemí. A proto dosažení toho cíle, to zase znamená, že potřebuju tedy opět vyrobit něco, postavit něco, zařídit něco, čili stejně tak prostředky a provozování, tentokrát pro splnění toho cíle kosmického letu. A ty cíle jsou v zásadě dneska dvojího typu. Za prvé je to pro účely poznání, čili že letíme do kosmu kvůli tomu, abychom zjistili, poznali, dozvěděli se něco nového o něčem, o čemkoliv v podstatě. To je ta šíře tematická kosmonautiky. A nebo, že potřebujeme být v kosmu kvůli tomu, abychom tady na Zemi poskytovali nějakou službu. V podstatě službu, která už dneska se víceméně dává i za úplatu, čili je to komerční stránka celé té věci. Takže to jsou dva obsahové parametry, které, když se řekne kosmonautika, takže máme na mysli něco, co zapotřebí, abychom se dostali do kosmu, něco, co je zapotřebí, abychom splnili ten cíl, proč tam chceme, a ten cíl může být buď to proto, že chceme něco poznat,
přímo v kosmu, nebo nejenom v kosmu, kdekoliv, ale má nějaký dobrý důvod, že pro to poznání potřebuju v tom kosmu, v kosmickém prostoru být, je to pro mě výhodný z nějakého důvodu, a nebo, jak jsem říkal, budu chtít poskytovat služby teda tady na Zemi. Takže takhle vnímám kosmonautiku a tohle je pro mě význam toho slova kosmonautika. Takže proto, když to tak budu používat, tak abyste věděli, že teda mluvím vždycky o těch definičních oborech, tak jak jsem se je tady snažil popsat. Tak, a teď ještě trošku historie, abychom se dostavili a uměli tu Českou republiku nějak zasadit do toho kontextu, jak tedy ta definice, o které jsem mluvil před chvílí, se v praxi tedy uplatňuje, jak to tedy v praxi funguje. Tak kosmonautika už má za sebou docela slušnou řádku let. Vidíte, že letos v říjnu bude kulaté výročí první družice, která byla vypuštěna v říjnu 1957. Takže už je to vcelku dospělá dáma, už je vcelku, se dá říct, bohatě za svojí pubertou. A tomu taky odpovídá už i ten velice hrubý tedy výčet zářezů, které má na svém kontě. Protože tady to zdaleka není všecko. Na druhé straně jsou tady některé věci, které mají vztah k České republice. Takže když se podíváte na to, co je černě tučně, tak tam je černě tučně označena ta oblast, která souvisí, která se právě týká toho poznání. Znovu opakuju, to není jaksi vyčerpávající. Rozhodně není to tak, že by tady bylo úplně všechno. Ale když to projdete od zhora dolů, tak vidíte jednu zajímavou, nebo ne zajímavou věc, ale jednu věc, která stojí za připomenutí, že ten prostor toho poznávání se evidentně rozšiřoval v průběhu té doby, což není zase tak překvapující. Od Země přes měsíc, přes ty jednotlivé planety, na které sondy přistávaly, o kterých jsme se dozvídali něco, co jsme do té doby neviděli, až tedy teď k těm menším objektům, jako jsou třeba komety nebo Pluto, a to poznání se nezastaví a jde dál. A současně se objevily sondy, které postupně nejdřív se vymanily ze zemské přitažlivosti, následně i z přitažlivosti sluneční a opustily sluneční soustavu. Takže to je ten trend toho poznávání, staženo teda na příkladu čistě jenom okolního prostoru. A potom tady je tou hnědou barvou jsou označeny události, které souvisí s tou druhou, s tou dvojkou. To znamená poskytování služeb tady na Zemi. A je důvod pro to, aby pro tu konkrétní službu se dostal zařízení do kosmického prostoru, tudíž aby se stalo součástí kosmonautiky, nebo využívalo kosmonautiky. A tady zase vidíte, kterých oborů se to specificky týká. Meteorologie, pozorování Země, televizní přenosy, telefonní, čili spoje, telekomunikační oblast, navigační oblast, čili to se týká služeb poskytovaných tady na zemském povrchu. K ním teď v posledních letech přichází i možnost dopravy na oběžnou dráhu, to znamená možnost si zaplatit cestu na oběžnou dráhu a i možnost si zakoupit raketu třeba k vynesení vlastní družice, kterou bych mohl některou z těch důvodů, proč potřebuju, taky realizovat. A tou zelenou barvou, tak to je spíš takový ten společenský kontext, protože tady vidíte, že tedy se do toho oboru, do té činnosti kosmonautiky zabírá postupně stále víc a víc států. Je to mezinárodní, z hlediska definice specificky mezinárodní, což má především prvořadý význam pro menší země, jako je Česká republika nebo bylo Československo. Takže
Proto je tady označení, kdy vznikla nebo kdy vyletěla první družice Interkosmos. Je tady označeno, kdy první družice Evropské kosmické agentury se dostala na dráhu a kdy třeba tedy taky vylétl první čínský kosmonaut, který byl plně 100% zajištěn vlastním národním technickým vybavením. Takže to jsem zařadil z toho důvodu, aby dokumentoval, že to rozdělení v tom pojmu definici kosmonautiky není akademické čistě, že má tedy svou obsahovou náplň a že v té historii a současné praxi kosmonautiky je naprosto relevantně zastoupen. Takže jak v tomhletom kontextu to teď vypadá s českou kosmonautikou? Čili připomínám, že mluvím o kosmonautice v tom pojmu té definice, o které jsem mluvil na začátku. Takže musím samozřejmě se začít od začátku, to znamená v Československu. V té době, když se Československo stalo aktivním účastníkem kosmonautiky a kosmonautických aktivit, tak v té době po celou tu dobu toho starého režimu to mělo na starosti Československá akademie věd. A v té Československé akademii věd byl specifický orgán, pojem Interkosmos je asi většině lidí znám, zejména těm starším, čili to byl program mezinárodní spolupráce. A ten umožnil, že se akademická pracoviště, v podstatě to bylo především akademická pracoviště plus tedy vysoké školy, některé zařadili nebo měli možnost provádět výzkum s vlastními přístroji na oběžné dráze většinou. Takže ty aktivity, které tehdy Československo mělo, byly velice silné. Vidíte, že tady na těch družicích Interkosmos za tu dobu zhruba 20 let, tak bylo 23 družic, na kterých byly a na některých bylo několik těch československých přístrojů. Většinou tedy byly fyzikálního charakteru, méně už třeba biologického charakteru, ty převládaly. V roce 1978, čili zhruba tak asi 10 let potom, co tady byl postaven první přístroj pro použití v kosmu, tak spatřila světa první československá umělá družice. Tehda tím se Československo zařadilo na 13. místo v historických tabulkách zemí, které vypustili svoji družici, jako družici, která byla 100% postavena v domácích podmínkách. Na let Vladimíra Remka, tak to asi připomínat nemusím, ten měl především politický význam, ale nicméně i přesto je dnes v historických tabulkách Československo zaneseno jako třetí země, jejíž občan byl v kosmu. Předtím to byl tedy jenom Sovětský svaz a Spojené státy. K největším asi aktivitám nebo produktu v tomto smyslu byl vývoj a postavení manévrovací plošiny, která byla primárně postavena pro výzkum Heliovy komety, byla umístěna na sovětské sondě Vega, která předtím ještě prolétala kolem Venuše, proto se jmenuje takhle Vega, to je složivina Venuše a Halley, Galej, z rusky. A později ještě za pět let na to se stala i součástí kosmické stanice, ruské tedy kosmické stanice Mir, která fungovala 10 let. Na té stanici Mir taky byl několik československých přístrojů, kterým byly vybaveny ty vědecké moduly a s jedním z nejvýznamnějších byl krystalizátor, který byl svého druhu jedním z prvních zařízení, které zkoumaly krystalizaci, proces krystalizace a vůbec přeměny, fázové přeměny v podmínkách kosmického letu, čili především v mikrogravitaci. No a v koncem těch 80. let
také se objevily československé přístroje na sondách prvních meziplanetárních. Bylo to zase na sovětských sondách Phobos 1 a 2, které byly určeny pro výzkum Marsu. Ty sondy ale skončily špatně, ten experiment se nepovedl, sondy nedorazily k svému cíli funkční, takže z toho žádné výsledky nebyly. Ta řada Magion měla našlápnuto, mělo to v celku velký i mezinárodní ohlas, nejenom proto, že Československo bylo tou 13. zemí, i to tehda mělo docela slušný ohlas, ale i tou ideou, která byla ještě víc revolučnější. Ta idea vědecká výzkumná spočívala v tom, že tehda pracovníci v tehdejším geofyzikálním ústavu Akademie věd přišli, kteří předtím už tedy dělali experimenty další pro výzkum magnetosféry, přišli s nápadem, že je zapotřebí od sebe odlišit časovou a prostorovou složku těch změn, protože ty přístroje zaznamenávaly, co se děje na určitém místě a jak ta družice letí magnetosférou, tak jednotlivé jevy se mění časově nebo v průběhu toho letu. Ale nebylo jasné, zda ty změny jsou způsobeny tím, že se družice posune z místa A do místa B, anebo zda působí časový efekt, který rezonuje třeba v celé té magnetosféře. A aby se tenhle ten efekt nějak dokázal podchytit, tak přišli s nápadem, dobře, tak při nejbližší příležitosti, když poletí družice, velká tedy družice, to byly řádově 100-kilové, několik set kilogramové družice, tak co kdybychom k ní přidali nějaký malý přívažek, něco menšího, řádově menšího, a tuhle tu družici bychom od ní oddělili a tím pádem by byla na jiném místě a současně ty družice by měřily ten samý efekt, ale na různých místech a bylo by možné říct, zda ta změna je tedy časová nebo prostorová. Takže tahle ta idea dřív teda už byla, nebyla to úplně první případ na světě, že by se tenhle ten efekt dělal, ale byl jeden z prvních a proto se i pro svůj úspěch se několikrát zopakoval. Takže vidíte, že družice Magion jsou dodnes tedy minimálně národním pojmem, protože bylo postaveno pět a v podstatě až do následujících téměř 20 let postupně byly vypuštěny, stále zdokonalovány a ta jejich činnost přinášela pro vědecký výzkum magnetosféry, odtud taky jejich název, magnetosféra, ionosféra, Magion, tak přinášela své výsledky. No, v těch 90. letech, ale se změnou politické situace a vůbec s přechodem na úplně jiný způsob, zejména tedy financování, tak se změnily kompletně podmínky v akademii, změnily se podmínky, za jakých se jednotlivé vědecké výzkumy dělaly, přecházelo se na systém ten grantový a tak dále. Takže v podstatě celý ten program Interkosmos, který byl postaven na státních dotacích, tak jako v podstatě celá vědecká sféra tehdy, tak ten tuhletu změnu neustál. Drtivá většina těch týmů se rozpadla, protože nebylo možné běžným způsobem získávat granty na třeba postavení družice nebo na kosmický experiment. A z těch týmů, které třeba dělali Magiony nebo které prováděli přípravu těch jiných experimentů, v rámci toho Interkosmu víceméně žádný nepřežil. Takže v 90. letech se tenhle ten prostor už tehdy v České tedy republice vlastně vyprázdnil. Byly aktivity, jak vidíte, Magiony v 90. letech startovaly, ale to byly všechno aktivity, které ještě žily z těch původních zdrojů a hlavně smluv, které umožňovaly ty starty až do toho roku 96. První, který se pokusil jaksi nastartovat na té nové vlně nebo zkusit to v těch nových podmínkách, tak byl astronomický ústav, který v úplně jiné oblasti výzkumu, a sice v oblasti dynamiky kosmického letu, přišel s myšlenkou postavení mikroakcelerometra. Mikroakcelerometr je zařízení, jehož smyslem je, jak z názvu vyplývá, měřit velice malá zrychlení.
A velice malá zrychlení mají smysl tehdy, když chcete zjistit, jaké další jiné než gravitační síly působí na led družice kolem Země. A tyhle ty negravitační síly jsou velice proměnlivé, mají různou příčinu a nejdůležitější je snad odpor atmosféry, protože atmosféra sice velice rychle, ta hustota klesá, nicméně neklesá na nulu, a takže i v výškách řádově stovky kilometrů je její hustota, byť milionkrát menší než na zemském povrchu, stále dostatečná na to, aby kladla odpor té družici a ta podle toho měnila svoji dráhu, protože mění svoji rychlost. Druhým takovým důvodem je i působení slunce. Magnetické bouře mají efekt, že změní magnetosféru. Magnetosféra svojí elektromagnetickým působením mění i atmosféru, takže i podle toho, jak funguje slunce, se mění třeba hustota atmosféry s výškou. Takže to jsou všechno aspekty, které bylo zapotřebí zjišťovat a proto mikroakcelerometr byl umístěn, nebo ta myšlenka vznikla právě z důvodu tyhle změny měřit. Vyžadovalo to zvláštní, tedy technický zase princip, který museli ty v astronomickém ústavu, kde to vyráběli nebo navrhovali, tak museli přijít i s ideou, jak by ten přístroj měl fungovat, aby takovéhle malá zrychlení mohlo měřit. Řádově šlo v první fázi o miliontiny tíhového zrychlení na povrchu Země a ve finále ještě i zrychlení, která byla 10 na minus 10, 10 na minus 11. zemské hodnoty. Ten mikroakcelerometr dostal název MACEK a byl vyzkoušen nejdřív na ruské družici a podruhé potom i na raketoplánu Atlantis v roce 1996. Raketoplán Atlantis se neukázal, jakože by byl dobrým prostředkem, protože kosmonauti sami o sobě působili mnohem větší zrychlení, než celá atmosféra. Rozhoupali vždycky ten raketoplán, když se odrazili třeba od stěny. Takže ten z vědeckého hlediska to úspěch nepřineslo, nicméně to bylo úspěchem z toho, že se prokázalo, že ta konstrukce je životaschopná a může fungovat. A pak přišlo rozhodnutí postavit na to speciální družici, která dostala název Mimoza, družici, malou družici, ve které nebude vůbec nic jiného, než jen ten mikroakcelerometr. A ten mikroakcelerometr, že by tedy fungoval v provedení pak ideálním, že by ho nic jiného nerušilo a opravdu by měřilo jenom to negravitační zrychlení. Družice odstartovala, nicméně ten experiment byl úspěšný jenom z poloviny, čili de facto svého finálního cíle nedosáhl, protože tam se lhalo aretování v jednom z těch tří rozměrů, které jsou zapotřebí, protože ten mikroakcelerometr musí měřit ve všech třech osách, aby to mělo smysl. No nicméně je to družice, která je poslední na seznamu českých družic. Od té doby nic podobného se už nepovedlo a tenhle ten seznam, který tady vidíte, tak v podstatě představuje jedna řádka za druhou, představuje významné úspěchy v té historii dneska tedy české kosmonautiky, protože to jsou konkrétní experimenty, které se na oběžné dráze konaly. Z toho z organizačního a společenského hlediska tedy bylo jasné, že Česká republika v oblasti kosmických výzkumů, využití kosmonautiky a tak dále, tu mezinárodní spolupráci potřebuje, protože Česká republika nebude nikdy mít svůj vlastní raketu, nebude nikdy mít svůj vlastní kosmodrom, který by umožnil vypouštění družic. Takže ta mezinárodní spolupráce je tady nutná. A logicky tím hlavním partnerem pro tuhle tu spolupráci se jevila Evropská kosmická agentura.
která byla založena v roce 1975. Ty první kontakty s ní se datují už od poloviny těch 90. let, bylo to na bázi individuální, kde se potkávali vědci a tak samozřejmě se hledali navzájem možnosti, jak by si mohli pomoct. A pak se to všechno sformalizovalo v roce 1996 formou dohodou o rámcové spolupráci mezi Českou republikou a ESO. A z hlediska státní garance to dostalo na starosti Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Takže od toho roku 96 formálně tyhle ty vazby byly ustaveny, ale to byla čistě smlouva jenom o spolupráci, která říkala, že se ano, my o sobě víme a jsme ochotni spolu spolupracovat a tím víceméně to bylo všecko. Takže postupně se ta spolupráce zdokonalovala, otvíraly se další a další možnosti, získávaly se proto i další finance a to mělo několik etap, různých etap, kdy se napřed Česká republika stala členem jednoho z těch programů PRODEX, potom vstoupila do zvláštního programu, kterou ESA vytvořila pro všechny ty státy tady z toho dřívějšího východního bloku, protože ty všichni byli na tom podobně a tomu tedy dostali svůj vlastní název PEX a potom po pětiletém působení vlastně v tomhletom programu PEX došlo i k podepsání úmluvy o přístupu do ESI, čili o tom, že Česká republika se stane právoplatným členem Evropské kosmické agentury. Jako každá nová země, každý nováček se, mimochodem Česká republika se stala jako první z těch zemí toho východního bloku členem ESI a jako každý ten nováček dostala šestiletou, takovou by se dalo říct ochranou, v uvozovkách ochranou, lhůtu, to znamená, že se svého finančního příspěvku mohla téměř 50% používat ještě i tedy také pro své vlastní účely, nejenom do společné kasy pro programy, které provozuje Evropská kosmická agentura. A pak se stal ještě jeden velice důležitý okamžik v roce 2011. Ta garance státní za řízení té kosmonautiky v České republice usnesením vlády přešla z ministerstva školství na ministerstvo dopravy. Takže to se stalo v tom konci roku 2011. Orientačně, jak asi velký tedy to představoval objem, tehdy ta aktivita, kterou v České republice kosmonautika spotřebovávala z hlediska finančního, tak v tom předčlenském období celkem ta částka činila něco přes 9 milionů eur, takže to nebyla žádná horentní suma za těch v podstatě 9 let, takže zhruba 1 milion euro ročně a ty projekty, které se tam dělaly, byly většinou přípravné projekty. Hodně to byly projekty, které měly charakter aplikační a jak jsem říkal, v tomhletom období nebylo žádný experiment toho letového charakteru. Nicméně i tehda už vznikly otázky, do jaké míry se aktivity v kosmonautice pro Českou republiku vyplácejí, ve smyslu čistě ekonomickém. A první aspekt, kde tedy k tomu došlo, k tomuhle porovnávání, je, kolik z těch prostředků, které Česká republika vložila do společných aktivit evropských, se zase zpátky vrátí zpátky. Protože Evropská kosmická agentura funguje, za prvé, nevím, jestli víte organizační schéma, ale do toho asi nebudeme příliš zabíhat. Evropská kosmická agentura není součástí Evropské unie.
Není to evropská agentura, tak jako je třeba agentura pro životní prostředí anebo agentura GSA, kterou máme tady v Praze a jiné agentury. Ne, Evropská kosmická agentura stojí totálně mimo. Má vlastní ústavu, má vlastní pravidla, má svoje způsoby financování, které se odlišují od pravidel Evropské komise. Takže ty pravidla fungují pak tak, že všechny státy, je to teda agentura, která sdružuje státy, ty jsou tam zastoupeny svými vládami a na základě smluvního ujednání, které je relativně volné, ale do určité míry samozřejmě se povinnosti musí plnit, každá vláda přispívá do společného rozpočtu a z toho společného rozpočtu jsou pak hrazeny všechny aktivity, které nesou nadpis ESA. Takže někdy se setkávám s názorem, no tak ať nám to zaplatí ESA. No v podstatě to takhle není, jo? Protože jestliže je nějaký program, který financuje ESA, tak ta ho financuje z toho společného balíku, do kterého musí všichni přispívat. Takže ta pravidla pro to rozdělování jsou stanovená i tak, že zpětně zase financování projektů ESI, které jsou uskutečněny v konkrétní zemi, tak ten finanční prostředek, který je na to vázán, je vždycky zohledněn tak, aby odpovídal míře toho vkladu do společné kasy. Takže není to tak, že by se na ESE dalo nějak vydělat. Nicméně není zase až tak úplně samo sebou ten prostředek užitečně a efektivně využít, myslím ten příspěvek, který do ESE se vloží, protože první pravidlo, které ESA má v případě rozhodování, kdo bude v Evropě co dělat, je kvalita. Čili veškeré projekty, které dělá Evropská kosmická agentura, jsou na základě veřejné soutěže. Do veřejné soutěže se může přihlásit kadákoliv organizace ze země, která do příslušného programu přispívá. Takže máte tam konkurenci z těch ostatních zemí a tam musíte jak si ten minimální nebo tu stanovenou kvalitativní limit splnit. A v případě, když ty kvalitativní hodnoty jsou srovnatelné, to znamená, když opravdu ty návrhy se významně neliší, tak ESA přihlíží k faktu, do jaké míry je která země na tom s návratností svých prostředků. Protože ESA má zájem na tom, aby zase ty země dostávaly zpátky své vklady v rámci možností, protože tím je uspokojí a tím zase jsou, ty země mají větší zájem do programu přispívat. Takže v tomhletom je třeba velký rozdíl oproti Evropské komisi. V Evropské komisi žádné takové, nebo Evropské unie žádné takové pravidlo nefunguje. Ale jak i tak říkám, že to znamená splnit tu první podmínku té kvality a ty rozpočty tedy jsou vždycky testovány na tu návratnost a vidíte, že předtím, než Česká republika vstoupila do ESI, tak vlastně ta konkurence nebyla. Takže ta spolupráce s ESO byla mimo členství, to znamená Česká republika nemohla vstupovat do všech programů, které ESA dělala, ale mohla si domluvit konkrétní projekt s tím, že řekla ano, my budeme financovat českou účast a financujeme toho českého účastníka a ESA řekla dobře, s tímhletím výstupem může přijít potom do našeho programu jako příspěvek. Takže to znamená, že tam i ta návratnost v podstatě byla téměř 100%. Zatímco poté, co se Česká republika musela smířit, nebo byla vystavena té konkurenci ostatních zemí, je i ta návratnost tomu adekvátně nižší, protože se tímhletím musí potom prodírat každý, kdo má zájem s tou Evropskou kosmickou agenturou spolupracovat a řešit tedy nějaký projekt. Takže o jaký asi tak zhruba sortiment v současné době v České agentuře, teda v České republice, se jedná z hlediska kosmických výzkumných aktivit a technických výzkumných aktivit. Tak zase to jsou oblasti, které platí tak v první řadě. Nejsou to zase, není to zcela 100% vyčerpávající přehled, ale dává to informaci o tom, které aktivity v České republice jsou tak nejvíc používány. Z hlediska té
o vědeckého výzkumu, tak tady jednoznačně převládá kosmická fyzika. Čili kosmická fyzika je primární, nejvíc těch námětů a teda i současné době úspěšných návrhů, které se realizují, jsou z oblasti kosmické fyziky. Pak je z podobné branže je něco výzkum, materiálový výzkum a detektory, což je už teda na pomezí fyziky a třeba materiálové a hlavně elektroniky, ale nicméně to do této oblasti taky spadá. Pak mechanické a optické věci už jdou do technických věd, čili to je oblast vývoje především příslušného zařízení, které má potřebné parametry, a to samé platí i o elektronice. To jsou také aktivity, které znamenají, že v České republice jsou kapacity, které dokáží navrhnout a i vyrobit nějaký elektronický produkt, elektrotechnický produkt, který může být použit na kosmonautickém zařízení. Software je potřebný všude, čili ať už tedy pro řízení na palubě nebo pro zpracování dat, a v omezené míře zatím velice málo, a víceméně ty dvě firmy, které jsou tady uvedeny pro tu integraci, z těch systémů, co tím myslím integraci systémů, to znamená, že u nás je schopnost z jednotlivých částí sestavit nějaký větší systém. Takže ta je zatím velice, velice omezená. A u toho VZL vidíte příklad toho, o čem můžeme mluvit v souvislosti s tím. To, co je uprostřed, tak to se týká té vlastně druhé části, ale myslím z toho bodu, když jsem definoval, co myslím kosmonautikou, a to je poskytování služeb na zemském povrchu. Ale tady to není myšleno tak, že by to byly kapacity, které by uměly udělat kosmonautické zařízení, které by umožňovalo službu na zemském povrchu. Ty kapacity v České republice jsou ty, které poskytují tu službu tady na Zemi. S tím, že jsou odkázány už na to, že někdo nějak někde ty kosmonautické problémy vyřeší a oni dostanou už ten produkt a s tím produktem pak pracují. Čili například navigační družice posílají tedy systém, signál, ten už je teda na Zemi přijímán, a to, co je tady označeno jako pozemní užití, je, že tady na Zemi s tím signálem, který dostanou tady na Zemi, na základě toho poskytují nějakou službu, kterou můžou šířit, ať už bezúplatně nebo úplatně. A to samé se týká třeba s tvorbou map, tematických map, to samé se týká s šířením signálu telefonního, rozhlasového a tak dále. Takže z těchto oblastí zhruba v České republice můžeme najít kapacity, které se mohou do toho zapojit. Tak jaké české přístroje to tedy konkrétně jsou v tuto chvíli, nebo teda historii jsme si popsali, tak teď, když bychom se přenesli do té současnosti, nebo teda kvazi současnosti, čímž myslím, dejme tomu, tak od toho roku 2000 a 2005, tak vidíte, že je tady několik experimentů konkrétních, ve kterých fungoval český účastník. To znamená, že byla tam česká stopa. Ne vždycky ten český účastník ten experiment postavil celý, ale přispěl do něj. Třeba se v České republice udělal napěťový zdroj proto. Nebo se tam osadil nějaký detektor. Čili podobným způsobem je zapotřebí vnímat ty jednotlivé výčty, které jsou tady. Vidíte, že se tady opět objevil mikroakcelerometr ve výzkumném zkušebním a leteckém ústavu. Převzali tu tradici vývoje mikroakcelerometru MACEK, pokračovali v ní a v dokonalejší verzi uspěli potom s dokonalejším produktem na evropské družici SWORM. Byly to tři družice, to byly ty družice, které jsem použil do titulu
na ten titulní obrázek, ve kterém fungují tři, v každé té družici tři mikroakcelerometry, čili celkem postavili 9 mikroakcelerometrů. Takže to je v podstatě z té novodobé historie, se dá říct, dosud asi ten největší úspěch, který Česká republika v kosmonautice zaznamenala. Tak a jaký je výhled to, co by se v České republice mohlo z hlediska kosmonautiky dál připravit? Na těchto experimentech, kromě toho posledního, se už několik let pracuje. A důvod, proč ještě neletěli nebo proč se ještě neuskutečnili, je většinou to, že je to součást většího celku a čím máte víc přispěvovatelů a spolupracovníků, tak tím je víc komplikací a pravděpodobnosti, že ten let bude se protahovat, nebo respektive jeho zahájení se bude protahovat. Ten první je zařízení, které umožňuje nebo bude schopno poskytnout synchronizaci časového signálu s novou generací atomových hodin. Ty atomové hodiny staví Francouzi. Ty budou testovány. Atomové hodiny mají konkrétně význam velký pro navigační družice, protože navigační družice jsou 100% postaveny na měření přesného času. Takže to je nová generace, která by se tam měla testovat. A v České republice na technice, na jaderné fyzice vyvinuli detektor, který pracuje na principu snímání laseru, respektive optického signálu, s citlivostí, které je schopno rozeznat a zaznamenat jednotlivé kvantum podle frekvence, jednotlivý foton v podstatě. Takže tím pádem je i ta potřebná časová přesnost velmi vysoká a z toho důvodu dostali příležitost to vyzkoušet na tom zařízení. To by mělo fungovat na mezinárodní stanici, ale už teď má 2 až 3 leté zpoždění, takže se uvidí, kdy se to povede, snad v příštím roce. To samé mohu říct i o koronografu, který bude umístěn na družici Proba 3. Tam je těch potíží teda ještě i konstrukčních při výrobě toho koronografu víc, ale i tam teda ty práce pokračují a tam vede Astronomický ústav českou část, která má za úkol připravit vyklopení zařízení, které bude zastiňovat a vytvářet vlastně jakoby umělé zatmění slunce a potom řešit i některé optické problémy s optikou. Takovou červenou nití, která se táhne už vlastně od roku 2010, je sonda s názvem Solar Orbiter. Jak ten název vypovídá, je to sonda, která je určena k výzkumu slunce. Proto také vzhledem k vysoké tradici solárního výzkumu na Astronomickém ústavu je poměrně silné zastoupení České republiky v této sondě. Účastní se Astronomický ústav, Matematicko-fyzikální fakulta, Ústav fyziky atmosféry na 4 experimentech. Ne, že by ty experimenty celé dělal, to ne, ale vždycky nějakou částí se na tom účastí a tím pádem je členem týmu, tím pádem mají přístup, primární přístup potom k datům, které ty přístroje pořídí a to je vlastně ten hlavní motiv, proč se o to usilovalo, aby se mohli stát členem toho týmu. Tady je zhruba schéma té sondy. Ta má také řadu potíží, protože některé experimenty vlastně se nedařilo dotáhnout do konce a i dneska není definitivně ta celá záležitost uzavřena. O ExoMarsu jste možná slyšeli v loňském roce v souvislosti s první částí tohoto experimentu, ta se stává ze 2 částí. První byla vypuštění družice, hlavně družice kolem Marsu a Evropa si tam měla vyzkoušet techniku přistání, měkkého přistání na Marsu.
Ta první část se povedla, ta druhá část se nepovedla. Nicméně v roce 2020 bude učiněn ne druhý pokus, teda druhý pokus o dosažení Marsu to bude, ale už jaksi na ostro, už to nebude zkouška technologická a smyslem je dopravit sondu, která měkce na povrch Marsu dosedne a bude tam mít sebou i, nebo měla by mít i vozítko v Evropě vyrobené, které by pak provádělo i výzkum po povrchu Marsu. I na tom sestupovém modulu bude celá řada přístrojů vědeckých, například se uvažuje, nebo je snaha, aby tam byl umístěn vrták, který by vrtal do hloubky až 2 metrů. A kromě jiného by tam na tom přistávacím modulu měl být taky i jeden analyzátor na detekci elektromagnetických vln, který dělá Ústavu fyziky atmosféry. Tak uvidíme, jak se to povede. A zcela jaksi s největším výhledem, kde by se český experiment mohl dostat do kosmu, nebo část aspoň, je na evropské plánované misi k Jupiteru v roce 2022, takže to vidíte, že je dlouhá perspektiva, kde by měla startovat. A tam je ještě hodně věcí, které se musí ještě sformalizovat a upřesnit, ale idea je, že by se tam mohla tahle ta část přístroje na měření zase plazmatických vln v oblasti Jupitera, že by mohla mít část z České republiky. Před 2 týdny nás na fakultě přednášel profesor Zadlík právě o nových analyzátorech pro Exomars a JUICE, takže případní zájemci si můžou celou přednášku poslechnout na záznamu. Je to seminář astrobiologie profesor Ondřej Santulík. Děkuji. Takže to byly programy nebo projekty, které mají perspektivu v rámci evropského programu ESI. Vedle toho existují ale další možnosti, byť tedy ESA je tím nosným programem, tak tohle je třeba projekty dvoustranné spolupráce. Tady taky má oba tyhle ty experimenty mají zpoždění už minimálně 2-3 roky, je to umístění detektoru na měření kosmického záření na japonské družici RISESAT a na Taranisu Francie, tam také Matematicko-fyzikální fakulta a Ústav fyziky atmosféry mají fyzikální experimenty, které čekají jenom na to, až se ta družice postaví a bude příležitost jí vypustit. Tam teda taky ty všechny záležitosti jsou v pohybu. Vedle toho existuje dvoustranná spolupráce s Ruskem, která je ale dost obtížná, zejména proto, že ruská strana má potíže značné s financováním, ještě větší nežli u nás, a takže je celá řada návrhů a předběžných dohod na experimenty na ruských družicích nebo sondách časem vezmou za své, protože třeba je ten kompletně celý ten projekt na ruské straně zrušen. Ale nicméně v současné době jsou 3 plány nebo 3 projekty, kde by na ruských sondách, vidíte měsíční Luna 26, ta je plánovaná teda taky až ne dřív, jak v roce 2021, tyhle ty 2 další čekají také na zařazení do svého časového plánu. Takže přesto, že ta česká strana je připravená a má plán konkrétní přístroje, který by tam chtěla umístit, tak není dosud jisté, kdy by se ten konkrétní experiment nebo ta mise vůbec mohla uskutečnit. No a aby ten výčet byl úplný, tak ještě musím zmínit národní projekt. Co si myslím pod národním projekty nebo pod národním programem? Tím myslím to, co je financováno čistě a 100% jenom z národních českých zdrojů, čili ta dvoustranná spolupráce teda samozřejmě je také financována z českých zdrojů, ale má už svého partnera, kde je dotaženo dokonce to třeba podíl na postavení toho společného experimentu. A tady se jedná o specifickou
záležitost, a to je o postavení malých družic. Malé družice, nakonec jsme o tom mluvili, si myslím, že je Česká republika hodně dlužná své tradici, protože když si vzpomenete na Magion a vzpomenete si na to, s čím teda už v Československu v koncem 70. letech bylo možné pracovat, tak jsme rozhodně přišli o strašnou příležitost na tomhletom udělat díru do světa. Ale stalo se, to už se nedá vrátit, tak nicméně teď horko těžko chytáme dech, protože ve světě je naopak. Mezitím se stala malé družice se staly hitem. A dneska v podstatě počet států, které počítají s využitím a postaví si svoji malou družici s jednoduchým experimentem, tak ten se počítá v desítkách. V podstatě existuje k 70 už zemí, které svoji družici postavili. Jsou to země, kde byste možná řekli, že byste to nečekali, jako třeba africké země, samozřejmě asijské státy, jihoamerické státy. Nigérie má už tři družice, Turecko samozřejmě, to je bohatý stát, Afghánistán, Filipíny a tak dále a tak dále. Čili je to z toho důvodu, že finanční dosažitelnost tím vývojem techniky se stala daleko a daleko srozumitelnější, než tomu bylo třeba před těmi 20-30 lety. Takže téhle příležitosti se samozřejmě snaží všude využít, protože být v kosmickém prostoru, když najdete ten důvod, tak je to vlastně jedinečná příležitost k tomu využít toho, ať už teda pro to poznání nebo pro cokoliv jiného. Takže v České republice v tuto chvíli ten první projekt, který tam je nahoře, tak ten vlastně už padá spíš do historie, protože ten v roce 2013, on byl financován víceméně jenom z prostředků univerzitních, fakultních, takže ten tým studentů, který na tom pracoval, měl omezené možnosti, snažil se to pak převést na privátní financování, ale ten proces není jednoduchý, takže ti zápasí velice s tím vůbec ten projekt dokončit z finančního hlediska. Úspěšnější byl tým ve VZLU, protože tam se jim podařilo dvakrát po sobě na to získat projekt z technologické agentury, takže ti v podstatě jsou hotovi se svým malým satelitem, který se stal součástí evropského projektu QB50, což je aktivita Evropské komise tentokrát, která v rámci svého projektu financuje vypuštění 50 malých družic z různých zemí evropských. Českou republiku teda tady reprezentuje VZLU a přestože ta družice je víceméně hotová už přes rok, tak se čeká na možnost jí vypustit. Snad by k tomu mohlo už v letošním roce taky dojít, tak uvidíme. Je tam, není to jenom družice per se jako technologický produkt, ale má i některé výzkumné přístroje, rentgenový dalekohled, detektor na měření kosmického záření a čidla, která budou předávat informaci o teplotě, tlaku uvnitř té družice a tak dále. Takže tohleto je financováno z jiných, ale národních zdrojů a víceméně bude záležet, jak se povede v tomhle případě zajistit to vypuštění přes Evropskou komisi, po případě, když by to nevyšlo z nějakého důvodu, nebo VZLU bude mít v plánu postavit další, zase bude hledat, kde by mohli, kdo, za jakých okolností tu družici vypustit. Takže tady jsem dal do jakési souhrnné tabulky, do jakéhosi přehledu situaci s tím, jak je na tom Česká republika v té kosmonautice. To znamená, jak je na tom s činností v kosmu.
Tady jsou vyjmenovány experimenty, o nich jsme mluvili. A tady je jejich časový plán, jak to vypadá dneska. V té zeleně to jsou projekty pro ESU, hnědě to je dvoustranná spolupráce, modrá je národní, ale ono v podstatě jsou všechno tedy národní, vždycky jde o to partnerství, a červeně Rusko. Vidíte, tam je jedna taková zajímavá věc, která ve mně vzbuzuje obavy. A když se na to podíváte, tak zjistíte, že vlastně všechny ty experimenty kosmonautické začaly zhruba ve stejnou dobu. Začaly zhruba ve stejnou dobu, kolem toho roku 2010, 11, tak asi. Příprava kosmického experimentu a jeho postavení, a nemluvím už potom o jeho provedení, ale vůbec ta etapa, nežli se jí povede uskutečnit, je několikaletá záležitost. A proto těch čtverečků je tady tolik. To znamená, že ty čtverečky končí tam, kde se předpokládá, že by mohl být start. Ne, že by tím ten experiment skončil. Naopak, tam vlastně teprve začne to, kvůli čemu se na tom pracoval. Takže když s tímhletím pohledem se na tu tabulku podíváme, tak zjistíme, že tedy co bude dál. To, že tam ty důvody, proč těch čtverečků je tam tolik, nemusí být nutně tím, že ten konkrétní experiment s tou českou účastí se protahuje, protože to může být tím, že, jak jsem říkal, ty partneři jsou na tom hůř a tak dále. Ale ať už je to jakkoliv, tak v podstatě v České republice v současnosti, nebo od toho roku 2011 řádově, čili dejme tomu pět posledních let, nebyl zahájen žádný jiný kosmonautický projekt. Takže ano, jako tohle může všechno, tady můžou ty čtverečky pokračovat s tím, že se čeká, až to teda konečně vystartuje. Ale pokud to zpoždění nebude a pokud všechny teda se naplní tam, kde jsou, tak v podstatě většina by měla vystartovat třeba v příštím roce nebo maximálně přes příští. A potom z hlediska České republiky hrozí jakési vákuum, že tady nebude už pak ani účast na nějakém experimentu, natož abychom udělali celý jeden experiment. Takže to je něco, co si myslím, že zasluhuje zdvižený ukazováček a zamyšlení, jak tedy tuhle tu situaci překonat. Takže to je, tím se v podstatě dostávám do závěru. Tady je sestaven tedy ten pohled, je to jenom jinak sformulováno v přehledné podobě, co tedy je v tuto chvíli 8 experimentů na projekty ESA, 2 experimenty té oboustranné spolupráce, to se myslí Francie a Japonsko, 2 projekty CubeSat, ale víceméně jeden jenom, to je ten VZLU, a 6 experimentů s Ruskem, tam ovšem je nad nimi veliký otazník, jak jsem říkal, že tam hrozí to, že z té ruské strany se ty experimenty třeba vůbec se neuskuteční a že budou zrušeny. Tak, jak je to tedy s organizací v tuto chvíli v České republice? Existuje materiál, který se nazývá Národní kosmický plán, který byl přijat v roce 2014 na 5 let, čili teď jsme zhruba za polovinou, který připravilo Ministerstvo dopravy, objemný materiál, 160 stran, ale ten účel je jasný, mělo by to představovat jakousi strategii. Ten můj skeptický ohlášený pohled na začátku, který jsem deklaroval, spočívá v tom cíli, protože tam je v tom materiálu je stanoveno nebo řečeno, že cílem je zvýšení inovační úrovně, myšleno tedy České republiky, a maximalizace návratnosti vložených investic. Čili to znamená, že to jsou formulace, které mají naprosto jednoznačně ekonomický podtext, finanční pokyn. To znamená, cílem je přinést finanční návratnost co nejvyšší. Když se podíváte na historii kosmonautiky, když vezmete všechny ty experimenty, o kterých jsme tady mluvili,
ani u jednoho finanční návratnost není. A ani u jednoho nebyla taky finanční návratnost deklarovaná jako jeho cíl. To, co je cílem experimentu, je to, co většina z vás zná ze své vědecko-výzkumné praxe. Většinou je to získání nějakých nových zkušeností, nových poznatků a nebo rutinní provoz něčeho, co už je vyzkoušeno, abych mohl dělat třeba nějakou službu. Takže udělat, zda hlavní cíl národního, tady je použit ten termín kosmický, ale pokud do toho přeložíme kosmonautický, to znamená to, co Česká republika dělá nebo hodlá dělat v kosmickém prostoru, svojí účastí v kosmickém, tak tenhle ten cíl se s tím absolutně nemůže snést. Ten se může snést s tím, že bude tedy financovat nějaký inovační úroveň. Fajn, samozřejmě inovační úroveň je důležitá a jistě je to všeobecně podporováno, aby se inovace propagovaly a dělaly, ale nevím, proč tato aktivita se skrývá pod pláštíkem kosmického programu v tomto případě. Jo? Čili z mého pohledu to jde na úkor toho, pro co by měla kosmonautika, nebo čím by kosmonautika měla být. A říkám, že tedy v České republice s tímhletím přístupem hrozí to, že kosmonautika per se nebude za chvíli v České republice vidět. Že budeme mluvit o tom, že jsme součástí kosmické agentury, že jsme součástí kosmických programů, ale ty mají tak široké rozpětí, jak bylo v těch prvních dvou bodech té definice ukázáno, že to vůbec neznamená, že bychom zatím měli vidět, a jak je vidět ten plán, ani o to neusiluje, aktivitu České republiky v kosmickém prostoru. Tak tolik ten můj skeptický pohled. Jistě s tím pádem se dá přidat řadu připomínek k tomu vlastnímu plánu z toho pohledu právě. Jak vidíte, není to o financích. Není to o financích, jako, nebo jistě, znáte to z vlastní zkušenosti, vždycky řeknete, peněz není nikdy dost. Ano, takže to samozřejmě platí i pro tu kosmonautiku. Ale v celku se úspěšně podařilo a daří průběžně navyšovat, takže z téhle z té poslední věty vidíte, že to nejsou stále žádné velké peníze. A když někdo říká, že kosmonautika je žrout peněz a že prostě je to strašná škoda a proč děláme kosmonautiku a děláme něco jiného, tak vidíte, že když by dostali ty prostředky, ty nějaké jiné odvětví, jiné oblasti, no tak by ti ten svůj problém taky nevyřešil. Není to žádná velká částka v tom celkovém rozpětí státního rozpočtu. Je to tedy něco přes 500 miliardy korun ročně, je šance, že se to i zvýší na 3/4 miliardy. I kdyby to byla miliarda, tak stále to není žádná částka, která by měla být vzhledem k těm možnostem, která by byla příliš velká. Otázka je, a to samozřejmě je třeba se nad tím zamyslet a třeba i analyzovat a kritizovat, do jaké míry ty prostředky jsou pak využívány. O tom jsem se snažil právě tady dát přehled a referenci. Takže v České republice v tom, co my nazýváme, nebo v tom plánu, je i nazváno kosmické aktivity. Mimochodem, nikdo nedefinuje, co je kosmická aktivita. Tam nenajdete definici, co se tím vlastně myslí. A vzhledem k té veliké šíři toho, já nemyslím, že byste to četli, ale kdyby náhodou, tak to je od Šumavy k Tatran. Tam zjistíte, že je do toho zahrnuto úplně všecko, co v této republice existuje. Čili tomu všemu se zřejmě říká, nebo se to bere jako kosmické aktivity. Takže i z tohohle důvodu si myslím, že je důležité si uvědomit a definovat kosmonautiku a vědět, co se tím myslí. Protože ten kosmický plán
kosmonautikou se nezabývá, nebo velice okrajovým způsobem. Je jí tam strašně málo. Je tam ta orientace především na to využití toho finančního přínosu a tím to automaticky nutně celý posouvá do oblasti služeb, do oblasti inovací, které mají využití komerční v příštím roce, pokud možno. Takže to celé je tlačeno směrem, který rozhodně té kosmonautice nepřispívá. Nicméně máme tady inkubátor pro nové firmy, který jsme založili ve spolupráci s ESO, myslím tím v České republice, je tady umístěn v Praze. V Praze je také otevřeno středisko SRO pro vzdělávání studentské aktivity s mládeží, což jsou pozitivní určitě kroky, ale zase se můžeme ptát na tu efektivitu, která podle mého názoru je velice malá. Takže těch chyb, těmi se tady nebudeme asi zabývat jmenovitě, protože to není naším účelem, ale pro zlepšení té situace je to naprosto zapotřebí. No, takže jenom abych nekončil příliš skepticky nebo dokonce pesimisticky, kosmonautika je rozhodně činnost, která stojí za to, aby se pěstovala. Její význam je neoddiskutovatelný, její význam je velice dobře deklarovaný, je velice dobře dokumentovaný v historickém kontextu v celosvětově. Takže odpovídat na otázku nebo řešit problém, jestli kosmonautika je významná nebo je smysluplná, jestli má dělat nebo ne, si myslím, není v kontextu. Je otázkou, co tedy pro to dělat, jak se k tomu stavět, a tady si myslím, že není dost osvěty. Není dost osvěty ve smyslu nejenom, myslím, popularizace mezi širokou veřejností, ale není ani dost osvěty mezi těmi, kteří by kosmonautiku mohli dělat, v tom pojetí, jak já o ní mluvím, kteří by ji mohli využívat, ať už ve vědních oblastech, tak i v oblastech státní správy, a kteří by k tomu měli mít mnohem přímější vztah, nežli doposavádě jsme svědky. Takže ano, k tomu chybí tedy víc o tom mluvit, chybí o tom víc diskuze, chybí o tom víc mluvit o tom, co je špatně, co tomu brání, ale i o možnostech, které kosmonautika přináší. A v té souvislosti tedy poukazovat i na ty společenské přínosy, protože to je aspekt, který zatím brání nebo který stojí mezi lidmi, kteří by chtěli třeba tu kosmonautiku propagovat, nejenom propagovat, ale pracovat a využívat, a politickou garniturou, pro kterou naopak kosmonautika není v tuto chvíli zdaleka na prioritních místech a tudíž je velice obtížné už vůbec ten dialog s těmi lidmi zahájit. No tak tím bych skončil. Tak vám děkuji za pozornost. Taky bych byl pro. Takhle, já jsem stejný divák jako vy pro tohle tu oblast a to má na starosti v podstatě vedení toho centra, toho BKU, má na starosti Czech Invest. A Czech Invest s tím zápasí. Takže ty v tuto chvíli také řeší řadu ještě dětských nemocí právě v souvislosti s tím, jak vůbec to uchopit, jak to vůbec pojmout, jak to vůbec zorganizovat. A
oni byli pod tlakem, zase víceméně politickým tlakem, aby už zahájili, aby ukázali, že tedy je tam náplň. Ten přístup je zase málo podle mě, nebo téměř vůbec není brán výhledem pro kosmonautický experiment. Je to zase z toho, aby to tedy ten, kdo přišel s nápadem, že může udělat něco zajímavého. Já znovu opakuju, to neříkám, že bych to kritizoval. Já si myslím, že každá inovace je prospěšná a je dobře, když se udělá. To, co mě na tom vadí, je, že se tomu všemu říká kosmonautika. Jo, to já to právě proto jsem považoval za důležité to na začátku jasně definovat a oddělit, co to je. Takže ano, máte pravdu a já doufám, že se to časem zlepší, že to je i také o té propagaci, také o tom, aby víc lidí se třeba zabývalo myšlenkou a otázkou, co by se dalo udělat, a já s takovým nápadem teda tam pak přijdu. Takže to si myslím, že je taky o tom, že zatím ta škála, ze kterého byl ten výběr prováděn, taky tohle moc neumožňovala. Uvidíme. Můžu se zeptat, několikrát jste na to narazil v té prezentaci, vlastně že politici nejeví zájem kosmonautiku. Je to z důvodu toho, že vůbec nekuší, co kosmonautika znamená, nebo to není priorita, že na to není to politické téma. To druhé. Není to, není, rozumíte, já tady nechci mluvit hanlivě o politicích, protože je to do jisté míry móda a já jim nezávidím, mají to těžký, ale fakt je, že to není jejich zájem. Jejich zájem je, jestli v jejich regionu bude třeba uklizená náves, nebo jestli, což zase nejsou věci, nad kterými bych ohrnoval nos, ale já to ilustruju jenom, že tam zkrátka tahle ta priorita je a souvisí to s tou znalostí, určitě. Proto jsem říkal, že ta propagace, ta osvěta by tohle mohla napomoct. Kdyby i ty politici si uvědomili, na tomhle něco je, a já, když třeba bych měl takovouhle a takovouhle možnost a tohle bych dosáhl, tak se dostanu do jiného světla a pomůže mi to ne hned, ale za 5, za 7 let, tím, že budu moct něco těm lidem ukázat, podívejte, to bylo kvůli tomu. Ale oni na to nemají čas. Když jdete za nimi a začnete jim povídat, tak možná, že vy máte z vlastní zkušenost taky se svým oborem. Mně se dvakrát stalo, když jsem se představil, co jsem a o čem bych chtěl s nima mluvit, tak mi řekli, no to je bezvá, a kde máte skafandr? Čili jako mě brali spíš jako zábavného človíčka, který jim tady něco bude povídat, no ale oni zejtra, jak se za mnou zavřeli dveře, okamžitě na všecko zase zapomněli. No. Tam jste byla. Máte nějaký názor na roli vnitřních bran versus kosmické techniky při spoplatňování silnic a dálnic? Jakou myslíte, jak můj názor, jestli by se měl používat nebo ne? No, nebo já bych vás slyšel. Já vím, ale jako názor ve smyslu, jestli se má nebo nemá používat. To je perspektivnější a samozřejmě tuším, že české řešení v podobě mítných rán s mikrovlnou technikou mělo nějaké politické a podobné pozadí. Protože to některé četné evidentní nevýhody má a myslím, že v západních zemích se používá spíš družicová a podobná technika. Jo, no, není to 100%, že by se všude používala, ale já bych určitě prosazoval, ano, řešení s využitím družicové techniky, protože si myslím, že je mnohem jednodušší. Ale jestliže vy narážíte na jistou neprůhlednost nebo na politické tlaky, tak do toho musíte zahrnout i tenhle ten případ. Protože v okamžiku, kdy se naskytne reálná šance, že by se použila kosmická technika k tomu, aby se třeba dělalo mýtné, tak tím bude pověřena ne kosmická firma, ale pozemní firma, která bude pověřená tím, aby zabezpečila, že z těch signálů, které budou přes navigační družice
posílány, tak aby zabezpečila ten výběr toho mýtného. A ty pravidla, ty nebude sjednávat, jak říkám, nikdo přes kosmonautiku. Ta pravidla bude sjednávat tady právníci tady na Zemi. Takže to dojednání bude vypadat podle toho, čili já jenom tím chci říct, že tím nezamezíte tomu, aby v tom ujednání právním se třeba nevyskytly ty negativní vlivy, o kterých vy mluvíte a který asi máte pravdu, souvisí s tím stávajícím mýtným a způsobem, jak je vybíraný. Ale co se týče technického vlastního řešení, tak určitě ta navigační technika má své přednosti. Můžu se zeptat? Jo, ano, pardon. První věc, u těch politiků, když za nima přijdete, tak mám takový pocit, že pojmenovat to kosmonautikou, že je ne úplně vhodný označení, protože jakmile si někdo, kdo do toho nekouká, tak hluboce přestane kosmonauta, tak mu samozřejmě vypadne ten skafandr. Kdyby se to jmenovalo třeba kosmické inženýrství nebo něco takového, to už by mu možná trošku přišlo líp. Druhá věc, která mě napadla, ono v současné době, v době, kdy vznikaly ty Magiony a podobně, tak to byli bastlíři, kteří měli vrtačku, páječku, dokázali něco zkonstruovat v dílně a byl to kus, který mohli předvést. Dneska to jsou spíš výrobci softwaru. Já jako politik na to kouknu, tak na tom softwaru nic neuvidím. Atmosféry, ano. Má modely připravené. Ten má ty modely, jo, ale převážně se dneska zabývají tím softwarem, protože ten hardware tak moc neumí. Hardware on někdo udělal, aby jsme to naplnili softwarem. Ale tam to byly hardware. Tam to byly hardware, jo, ale to je druhá věc, když já na to budu čumět jako politik, tak spíš mě bude zajímat ta škatulka, než nějaký ten obsah, co v ní byl, i když je geniální. No nejistě, proto jsem se snažím vždycky říct, že jde o ten efekt. Ano, souhlasím s vámi, jestli se to bude jmenovat tak nebo tak, je pro účel třeba jedno, ale lidi, kteří mají mít strategický názor, který mají rozhodnout o koncepci nějakého celku, tak potřebují mít jasno i v těch názvosloví. Souhlasím s tím, že když jdete za někým, který o tomhle nic neví, takže a snažíme se o to použít terminologii, která je mu co nejbližší, protože smyslem je porozumět a ne si hrát na to, jestli se terminologicky, vědecky správní. Že jo. Takže jde o ten ano, proto je třeba mluvit o tom cílu, čili o tom, proč já chci udělat ten experiment, proč chci udělat tu družici, čili a to jsou ty dva, čili první věc může to být poznání, čili tam jde o to, aby vás jako politika přesvědčil, že je zajímavý, protože když bude to vědec, tak přijde s tím, podívejte, je zajímavý, když chci zjistit gravitační vlny, vymýšlím si, jo. A teď si tam můžete dosadit cokoliv, nebo jestli mlok plave v beztíží na zádech, nebo cokoliv, jo. A teď jde o to, aby vás jako politika přesvědčil, že samozřejmě to musí mít zpracováno tak, a vy řeknete, no dobře, buď to jenom proto, že vás to baví, protože to je legrace, nebo že přesvědčí tím, jo, z tohohle by něco teda mohlo do budoucna být, a uvěříte tomu, že to má perspektivu. Takže to je ta komunikace, nebo to je ta osvěta, kterou jsem měl na mysli. Nemám na mysli žádné učené přednášky, nemám na mysli žádné vysvětlování zákonů, protože to rozhodně není to pravé. Přesně tak, přesně. No jistě, to je to, že ano. Naprosto s váma souhlasím. Proto jsem říkal, že já vím, že ty politici to mají těžký, ale na druhou stranu zase oni jsou, nebo vy, jestli jste politik, jste tady od toho, abyste tyhle věci o nich nakonec s konečnou platností rozhodovali. To je vaše poslání. Vy jako politici rozhodujete. Když jako politik budu rozhodovat o kosmickém výzkumu, budu rozhodovat to, jestli je to můj koníček. Když najdete politika, pro kterého to bude koníček, tak
cesta je ze tří čtvrtí vymetená. To máte mnoho věcí se tady hnulo jenom proto, že se to politiku osobně týkalo. Já nevím, léčivé konopí. Jo, tak to je něco podobného, něco, s čím nešlo leta letoucí hned, v momentě, kdy jednu političku začali volit záda a zjistil, že na to funguje, tak najednou to šlo. Tady u toho by to chtěl chytit někoho, kdo je zainteresován, koho to baví, kdo je scetista nebo něco takového. Ale to... Jo, dobře. Dobře, já jenom mě to evokuje teď, jestli můžu udělat jednu jenom odbočku. Protože alternativa, o tý jsem nemluvil, alternativa k politice, tedy ve smyslu tom alternativě zdrojů financování pro tyhle ty aktivity, je soukromý sektor, kde vám odpadne, nebo respektive se to, musí se to propojit, ten zájem tam stále platí, to nadšení tam musí stále být, nebo podpora, ale tím pádem je to jednodušší o tu byrokratickou, o ten byrokratický proces, který je spojen i s tím, když třeba budete hledat konsensus v legislativní komunitě nebo v té poslanecké komunitě a politickém spektru, tak to zabere stejně čas a práci, protože to musí projít předepsaným schvalovacím minimálně postupem. U soukromého sektoru je tohle všecko smrštěno do jednoho v podstatě podpisu šeku. Takže to je varianta, která se rýsuje jako paralelní možnost vedle té státní dotace. Ale to jenom je pro ilustraci, abychom to viděli celý. Proč? Už jsem hlasil, tam pan doktor má. Velmi jednoduše, zdrojem těch problémů, o kterých se tady mluví, je chybná koncepce vědy a výzkumu. Představa, že se bude z nějakého vědeckého výzkumu se budou do třech let sypat peníze, je mimo mísu zcela, protože takový případy jsou velice vzácný. Věda je globální, dá se říct ekonomický hlediska, že vytváří externalitu, z který potom ty vynálezy a patenty čerpají. Čili naprostá většina ekonomického efektu z vědy se čerpá přes vzdělání. Čili smyslem vědy je kariéra na univerzitě, kde ty nejlepší, kteří umějí vědecky pracovat, jdou učit a ty vynálezy dělají jejich žáci. To je efektivní způsob, bohužel teda u nás po podobným přístupu není ani pomátka. Můj dotaz byl asi podobného ražení. Co nás to bude stát, když bude věda soukromá? Věda soukromá? Já jsem neříkal, že věda má být soukromá. Tak, říkal jste, že mají být soukromá investice. Ano. Ano, ano, ano. Čili já jsem tím měl na mysli, možná, že... Dobře, tak ano, věda soukromá. Co nás to bude stát? Nebo jak jste se ptal, já se tu... Jo, jako daň se na to pokroku vybere. No, teď nevím, jak to myslíte, jakou daň si vybere. Pokud to bude stále se moci nazývat vědou, no tak si myslím, že to je v pořádku. Nevidím, jakým daň myslíte, by si to vybral. Jestliže vy, ať už budete mít zájem o cokoliv, o vědní nějaké bádání nebo o posun těch znalostí stávajících dopředu, k tomu získáte prostředky, získáte možnosti, které budou pocházet ze soukromých zdrojů, a nebudou vás nijak limitovat, tak myslím si, že to uvítáte. A děje se to v praxi? Já o žádným takovým případě nevím. Já se nebudu představit dost dobře soukromého podnikatele, který by se nesnažil ochránit svou investice. Proto se ptám na to. No pozor, tamhle jste teďko slyšel, že ta návratnost tady je. To není přece tak, že byste řekl, to, co, čím se zabývá věda, je
prostě hraní si na písku to žádný efekt nemá pro tu společnost. To by to společnost nepodporovala ani ze svých veřejných zdrojů. Čili ta návratnost a smysluplnost tady je. Čili to samé, když se podíváte na soukromé mecenáše, tak ti to dělají z nejrůznějších důvodů. Samozřejmě nemůžu sahat nikomu do svědomí. Ale v podstatě, pokud díky tedy jejich přispění ten dotyčný může dělat ten výzkum, posune tu hranici toho poznání dál dopředu, no tak si myslím, že to je smysl vědy. A jestliže se z toho poznání získá časem ekonomický přínos, což se stane dřív nebo později, i když někdy těžko vystopovanými cestami, no tak je to správný postup a kvůli tomu se ta věda nakonec od začátku historie vlastně dělá. Já bych se vrátila trošku konkrétní k kosmonautice. Plánuje se už nějaký další výhled pro rok 2019 a dál o české roli v kosmonautice a případně bude na to výhled možné založit české kosmické agentury, pokud tady proběhne? No, to je na věštění z křišťálové koule. Rozumíte, agentura, to je jako se vším. Jistě, agentura může být přínosem v okamžiku, když se jí dá rozumná náplň. Jinak fakt, že někde vznikne budova, kde bude nádpis a kosmická agentura, to samo o sobě vůbec nic nemusí znamenat. Takže zase to půjde o to, aby to třeba bylo děláno rozumnějším a konstruktivnějším způsobem, než kterým třeba bylo provedeno přenesení té odpovědnosti z ministerstva školství na ministerstvo dopravy. To bylo udělané čistě politickým rozhodnutím bez jakýchkoliv racionálních analýz, zdůvodnění a proč by se to mělo dělat, čím to bude lepší, když to bylo špatný a kvůli tomu se to mění. To tady vůbec nebylo. To bylo v době, kdy byly, to byl rok 2011, to byly věci veřejné, že jo, a ty prostě si to, jak si to usmysleli u piva, že to bude, tak to takhle nakonec bylo. A tohle, to by bylo neštěstí, kdyby takhle vznikla kosmická agentura, že jo, protože jestliže by to byl zase čistě jenom politický důvod na politické bázi, čili iracionální, no tak by to bylo špatně, tak to radši ať není vůnic. To je lepší. No. Ale jinak, co se týče konkrétních plánů, tak jistě plány jsou, ale ty jsou především pro, z hlediska té ESI a tam bude záležet, do jaké míry se bude ten, se změní ten přístup, který je definován v tom národním kosmickém programu tím cílem. Moc ovlivňuje českou kosmonautiku, nebo to, co tady z ní zbývá, to, jak se Jan Werner snaží transformovat fungování ESA a co si myslíte o jeho působení jako ředitel ESA? No tak já mu fandím. To je typ, který člověka, který má podobný názory, jako mám já, ale on to má o to složitější, že tam má 22 členských států a za každým z těch států stojí jeho národní vlády, jejich národní parlamenty. Takže získat podporu pro jednotný evropský program je prostě neuvěřitelně sisyfovská, vidíte, už jsme tady zase, sisyfovská práce, ale já doufám, že uspěje, ale bylo vidět třeba hned na tom první ministerské radě, že to nebude mít lehké, že, jo? Že tam přeci jenom některé projekty, některé programy, které chtěl, aby se uskutečnili, tak mu ty vlády neodsouhlasily. Ale já doufám, zejména jeho vize jít na měsíc, tak ta je mě velice blízká. Otázku. Vy jste nám tady ukazoval všechny ty přístroje, které byly zkonstruovány u nás a jak dlouho to trvá, když se takový přístroj toho kosmického výzkumu dostane na nějakou družici a ten stav, že se
odkládá a ten projekt trvá několik let a pak ještě se odkládá pár let. Tak mám tu otázku, když ten diskusní výzkum má jednoduchce perspektivní, je to moderní materiály, moderní postupy, moderní software, jo? A teď, když to trvá třeba 15 let, tak mezi tím určitě ten vývoj tý světový vědy pokračuje. A takže když to konečně jako představitem, tak zjistili, že vlastně už mohli použít dávno nějaké lepší materiály, nebo lepší substanty, nebo lepší něco. Chci se ptát, jestli ty pracoviště, které to vyvíjejí, jestli tady si počítají a jestli ten vývoj nedají s tím, že si nechali jakoby nějaký vedlejší možnosti, jak to průběhu ještě nějak dobastit, nebo nějak vylepšit, aby to, co se vypustí, bylo opravdu to nejlepší a nejnovější. Nemají šanci. Děkuju. Nemají šanci a skutečně, jak jste to popsal velice věrně, takhle to je. Ten projekt má svoje časové plánování, kdy se musí určité věci zhotovit, kdy musí být udělány. A už když se rozhoduje o tom, zda se ten experiment bude dělat, čili již padá rozhodnutí, jestli se na to ty prostředky vloží nebo ne, tak tam se dává na začátku zhruba tříletý období, kdy se bere, připouští se řešení, které počítá s tím, že za 3 roky se něco udělá. Že teď je to ale v takovém stavu, že za 3 roky to bude a opravdu všichni s tím souhlasí, ano, je reálná šance, že za 3 roky to bude. Ale pak už spadla klec, pak už se nedá nic dělat. Takže třeba sonda New Horizon, to byla mimochodem sonda, která prolétla kolem Pluta, možná jste to slyšeli, ta letěla 10 let řádově. Předtím dalších 10 let se stavěla a v podstatě 15 let je obrovská doba na technologie, čili ta tam letěla s vybavením, na který dneska už by vůbec nikdo ani nešel. Ano, je to tak, jak říkám. A Rosetta, ano, to je podobný případ s přistáním Filé na kometě Churyumov-Gerasimenko. To jsou všechno experimenty, které trvají dlouhou dobu a když není politický, rozuměj, finanční podmínka k tomu zásobování, tak ta doba se tímhletím takhle protahuje. Jediná světlá výjimka v historii kosmonautiky byla 60. léta. Kdy tam právě byl velice silný ten politický tlak, takže něco je naprosto nereálné, aby se v dnešním světě zopakovalo historie z 60. let. Já mám pro vás návrh na český národní projekt, ve kterém jsem ohoden být i soukromým investorem. Souvisí to s českou stopou na měsíci. A sice praví se, jsme na takovém zvláštním místě, a sice, že za 2 roky o této budově je muzeum Antonína Dvořáka. Praví se, že Neil Armstrong se tam přehrával polosvětskou. A v tom muzeu o tom není ani zmínka. Blíží se 50. výročí, čili za 2 roky a kousek. Jestli by teda agentura podpořila morálně, protože by bylo přesvědčený, že by tam mohlo být takové tablo s fotografií, řekněme, a popisem, že Novosvětská byla první stavba zahraná na jeden kosmickém tělese. A to myslíte, že by mělo být kde? No, nezrovna. Tady. No to já myslím, že by tomu nemuselo nic bránit. Akorát si nejsem jistý teď, v jaké souvislosti by se to tam mělo objevit, ale... No v souvislosti si... Jako teď... Ano. Sehrálo na mě, já rozumím. Já teda se přiznám, že to nevím, jo? Takže to, pro mě je to novinka, to, co říkáte. Ale pokud to tak opravdu bylo a je, tak si myslím, že se to jednak může... jako jednak dát na vědomí, ano, a jednak tomu muzeu těžko kdo může bránit, aby to o své iniciativě tam už, já nevím, jakou formou... Nemůžu právě přesvědčit, aby to udělali, protože to, když to bylo aktuální, že to mohli dělat vlastně už tam v roce 69,
problém spočívá v tom, že je potřeba zjistit, mně se to nepodařilo, asi mám ty správné styky na NASA, SAV, já nevím po Slovenci, z protokolu o letu toho Apollo 11, který přesně minutě si mu to tam přehrál z toho malého. No tak to není problém zjistit. No a to, právě, a kdyby tohle to jako byla argument, že teda to je jenom taková povídačka, jo? Ano. Tak teď už Karel Vlasen v té knize Boj o měsíc, tam je zmínka, ale není tam ten časový údaj. Aha. Jo? Ale ten záznam existuje. Co? Že záznam je celý, ale to existuje, jak já se s tím nic necede. No, to jsou rozsáhlý. Ne, já jsem to vyhrál, to bych chtěl, pouze ani pozemní, ani jiné kosmotice, jak nevím, že asi nemůžeme, že jo. Rozumím. Vy máte takový styky, nebo někteří z vás mám takové styky, že byste tu věc mohli zjistit, že jo. Čili vám jde, já jsem to špatně pochopil, vám jde o to přesvědčit zdejší muzeum, aby tam tuto událost připomněli. No, vy to můžete pomít, nejde zase, že jo, abyste řekli, co tady, mediálně to taky zajímá. Určitě, tam bude tisková konference při té příležitosti. Takže jsem to nemám, že pořád je mimořádně dobře v Americe. Ano. Mimořádně, že to je takový než, že by tam byly prostě ano. Dobře, tak jo, děkuji za námět, ano. Tak proč vás najděte to v těch, mělo by to podle vás rád, to mělo by v době, kdy už ten stál na tom měsíci. Taky stále bych měl budu. No ale tak jako, asi to by nebylo tehdy, když byli Janku, že jo? Ne, ale my jsme stále jeden na vystup, teda je druhý, jo. No dobře, ale myslím si, ten protokol musí existovat, že ne? Je záznam. Já jsem zjistil i nějaký typ zařízení, jsem nahrál, protože když jsem dělal historii zase přes televizní techniku, tak tam se zjistil, že to nahrávali na stroj typu Machtronix a Ampex VR1100 a podobně, čili tam byly i takové dobý detaily, které jsou to samozřejmě, nikdo nemá něco vlastně, tak kde si žil, tak to chodí. Ale to musí přežít, že? Dobře, to musí přežít, no, ale když se tam dají najít takovýhle ptákoviny, takže se tam určitě mohla najít i tyto věci. A ty jsou online přístupný, akorát se to hrozně hodně. Se to jako našlo tak jako starší, tak to zůstane. Účastníci se toho hodně. Dobře. Snužuje hodnotnosti Česku ESA. ESA vlastně zavedla novou třídu malých misí, kdy první bude Chaos, pak další se které budou se vybírat. Myslíte si, že podobné mise představují větší příležitost pro české univerzity a firmy, jak se na nich podílet a snad se zařadit do kosmického průzkumu? A taky, jak pro ní proběhla ESA Citizens Debate, která byla i tady v Praze, myslíte, že by mělo smysl něco podobného udělat v českém měřítku? Zjistit nás za veřejnosti a zároveň udělat takovou osvětu, kosmonautice. Začnu tou druhou. Tam mohla přispět i česká veřejnost, že jo, do té diskuze. To právě bylo i tady, ale jakoby, jestli by mělo... Čili vy si myslíte, že nebyla dostatečná? Ne, ale jestli by mělo smysl něco podobného udělat čistě pro české aktivity v kosmonautice? Protože tady se lidi vyjadřovali přímo k ESA, k celé agentuře. To je na další hodinu. Ale když to skondenzuju, každá diskuze je potřebná. V tuto chvíli o kosmonautice v České republice není žádná diskuze. Není. Není tady fórum, kde by se diskutovalo o věcech, které byste nastínila. Není, kde by se mohlo říct, a proč bychom třeba neskusili tento program, nestálo by za to udělat tenhle výzkum. Někdo by vstal a řekl, já bych navrhoval tenhle ten přístroj. Není tady fórum, kde by se tohle řešilo. Takže odpověď na otázku 100% ano, ale zase by to nemělo mít charakter jednorázový akce, kde by se rozeslali dotazníky, tam by lidi něco napsali a tím by to skončilo. Samozřejmě na úrovni veřejnosti
tak tam je to v pořádku. Ale na úrovni už sofistikované veřejnosti, ta, která by mohla přispět konstruktivně do té diskuze, tak tam je zapotřebí vytvořit permanentnější způsob, jak tyhle myšlenky si sdělovat, jak přicházet s názory. A to je to, co jsem tam napsal, že to v tuhle tu chvíli chybí jakýkoliv systémový, strukturálně pojatý přístup k vedení kosmonautiky. Takže rozhodně ano, tady je velké pole působnosti, které by pomohlo tomu moc. Musím podotknout, že přinejmenším Kosmoklub se celorepublikově snaží jako nějakou diskuzi o kosmonautice a že jako to má i nějaký výsledky třeba právě na ČVUT. Jako dobře, není to tak velký, jak by to mohlo být, ale na druhou stranu je to financovaný ze soukromých zdrojů. Ale jistě, to samozřejmě každý podle těch možností, které jsou, ale to není to, co jsem měl na mysli. Já jsem měl na mysli fórum, který bude na úrovni státní, na úrovni vládní, kde bude moct být právě výměna a přenos těch názorů na tu rozhodovací vládní sféru, kde vzniknou seriózní a jaksi na odborné úrovni fundovaně připravené návrhy, které by vznikaly s vědomím, že budou taky seriózně posouzeny a vzatý v úvahu. A na tohleto v tuhle chvíli tady neexistuje opravdu žádná platforma. Kosmoklub, ano, určitě. No, to předtím, než vystřelil takovou nějakou no, no jistě, ale je to řekl bych, že to jsou, že to je na úrovni jakési znalostní veřejnosti, jo? Říká se tomu kvalifikovaná veřejnost, která ví, o čem mluví. Teď se bavíme o tom, že se na ČVUT bude taky stavět pravděpodobně pádová věž a laboratoř pro kosmické pohony. No, to je jako už trošku jinde, než o tom, že ano, v kosmoklubu se může si každý, kdo si chce popovídat o kosmonautice, ale ty důsledky zahajíme dál. Ne, samozřejmě, a rozhodně, že když jaksi pokrok tady samozřejmě je a vy najdete pracoviště různá po České republice, kde zaznamenáte pokrok, kde mají rozšířenou laboratoř, kde umí udělat ty věci, o kterých jsem tady mluvil, a to je jistě plus. Tohle to, co jsem já myslel, je spíš na úrovni jakéhosi mozkového trustu, na úrovni, kde by vznikaly ty nápady a kde by se posuzovala a současně i diskutovala problematika, proč ty návrhy nebo ty nejdou uskutečnit. Čili rozhodně nechci zpochybnit to, že když někde se posune něco kupředu, že by to nebyl úspěch. Každé posunutí je velkým úspěchem. Ale zrovna tak je to vykoupeno velice těžkou a namávou prací leckde a scháněním prostředků k tomu, aby se to tak stalo. Takže pokud vznikne na ČVUT pádová věž, tak to rozhodně bude velice dobrým výstupem všech těch aktivit, které se za to zasloužily. A pokud by se našel politik, který by šel zlobovat do kosmoklubu, tak je skoro vyhráno. Ano. Ale tak to můžete zkusit. Kdyby to šlo, tak to zkusím, ale já v této oblasti jsem pozorovatel, nikoli insider. Ta ruská kosmická agentura podporuje projekty jakožeců, nebo zvědět se byla agenturu v Brně, AB, v roce 17, a tam byly dva prostě znaky gymnázia, který tam byl nějaký modílek, a který byl reprezentoval tlak, nebo něco takového, a že to byla nějaká v rámci soutěže, kterou podporovala ESA, a snad to nejlepší, to by nesli kam to, Já jsem se chtěl, ale kdyby pan Zlatšenko kozal mě, tak to přihlášil, že to je. Takže to tam byla, ty studenti, ty
teď to chce podporovat, jak říkal tady docent Mácha, to chce nějak podporovat, tak nějak tomu dát nějakou nějaký směr, aby ten prostě vlast, který má návrhy, aby vůbec mohl dát začít bujet. Takže je to hodně zase. Studenti jsou a třeba jak přednášel na fakultě právě profesor Sandlík z Ústavu fyziky atmosféry, tak Honza Lukaševič potom v podstatě získal místo u něj v týmu. Takže budou spolupracovat a vypadá to snad dobře ten vývoj. A jinak ESA pomáhá studentům třeba v účasti na IAC, na Mezinárodním astronautickém kongresu. Za Českou republiku jsme tam loni byli s Lucí Davidovou, ale prostě každý rok tam může jít nějaký student z Evropy, včetně Česka, prostě z jakékoliv členské země. A jinak taky jsou různé soutěže a ESA má i výzvy nejenom pro studenty, ale pro kohokoliv v rámci členských států, třeba na podání návrhu na experimenty do evropských částí ISS. Kolegové vlastně z Fyziologického ústavu Akademie věd tam chtěli jeden medicínský experiment, nakonec nestihli podat návrh, ale už příště ho podají, až bude zase další výzva. Takže ty možnosti jsou a je fajn, že právě třeba Česká kosmická kancelář, takže jste zdržení na webu, takže tam se člověk může dohledat informace. Takže jsou možnosti. Ne, rozhodně možnosti jsou opravdu. A myslím si, že nikdy není dost těch informací právě o tom mluvit, aby se mohli ti zájemci, kterým by se to hodilo, zejména teda mladí studenti, ty jak si do toho jdou s velkým zájmem, když můžou, tak aby se to vůbec dozvěděli, že něco takového je k mání. No. Čili to je to fórum. Každá informace, která se rozšíří jakýkoliv způsobem, je velice prospěšná a rozhodně je to dobrý. Jo. Nějaké další dotazy? Pokud už žádné další nebudou, tak se můžeme přesunout na tentování části diskuse tady do restaurace Prus. Já ještě děkuji za přednášku. Děkuji za přednášku.